Pane Vébre, tak jaké převažují pocity? Třikrát jste vedli, třikrát Sparta srovnala a nakonec jste to přece jen urvali. Tak šílený průběh, ale nic ještěho jsem našel, Lize už dlouho neviděl, aspoň teda jako samozřejmě, co já trénuju, nebo musím, že jsem a musím klukům vyseknout velkou poklonu. Nevzdali jsme se, vyrovnali, musím přiznat, že by mě byla malá dušička, protože Sparta tam dala dva útočníky, jak bylo 2-2, 3-3, vždycky jsme se do toho vrátili, klobouk dolů před hráčima. Řekněte upřímně, věřil jste v tom závěru, že to ještě můžete zlomit? Tak spíš jsem přemýšlel, aby jsme neprohráli, se přiznám, proto jsme tam i ty střídání udělali, ale nakonec hráči, kteří střídali, se přičinili o ten čtvrtý gól. Fantastický zážitek. Boleslav má na startu sezóny náročnější program, ale vypadá to, jako by to spíše hráčům pomáhalo, protože dnes vypadali výborně naladění. Tak říkám jim to vždycky tak v žertu, konečně jsou v týmu, který nemusí trénovat a jenom hraje. A je na nich, samozřejmě na nás, aby jsme tenhle rytmus čtvrtek neděle udrželi co nejdýl. V minulé sezóně byl vaším nejlepším střelcem Nikolaj Komičenko a vypadá to, že se vám tu dnes zrodil nový. Tak proto přišel. Děkuju za rozhovor. Prosím, nashledanou.